Český opékaný špekáček se zdál pro populární francouzskou show příliš jednoduchý. Ve známém pořadu začal speciální díl věnovaný české kuchyni, protože v posledních letech vzbuzuje po celém světě stále větší zájem. Očekávání moderátorů i diváků byla obzvláště vysoká. Ale jakmile se na obrazovce objevil obrázek opékaného špekáčku, jídla, které mělo být představeno, účastníci show stuhli a poté propukli v smích. Tohle má být to slavné jídlo. Kde je ta velkolepost jako upečené husy? Celým studiem se nesly pohrdavé poznámky a gesta. Atmosféra, kdysi naplněná očekáváním, se změnila ve zklamání. V tom okamžiku se ale stalo něco, co zcela změnilo chod programu. Na pódiu se objevil skutečný táborákový stánek, přivezený přímo z České republiky, a vedle něj muž, který ve světle teplých lamp tiše rozdmychával uhlíky v ohništi. Jakmile začal opékat první špekáček, smích ve studiu utichl. Co se stalo a jak si český špekáček získal uznání? Pojďme to zjistit společně. Tento příběh se odehrál ve slavné francouzské kulinářské show s názvem Chutě světa, která seznamovala diváky s gastronomickými kulturami různých zemí a stala se povinnou podívanou pro všechny gurmány ve Francii. Tentokrát byla za místo natáčení zvolena Česká republika. Jakmile to bylo oznámeno, studio zachvátilo vzrušení. Účastníci show diskutovali o svých představách o Česku. Guláš, svíčková, knedlíky, smažený sýr. Všichni očekávali, že uvidí vytříbená a složitá jídla ze země, kterou nazývali záhadnou kulinářskou duší východu. Atmosféra se však prudce změnila, když se na obrovské obrazovce studia objevil název pokrmu. Latinkou na něm bylo napsáno špekáček. Opékaný špekáček na klacku. České pouliční jídlo, vysvětlil moderátor Pierre. Na okamžik ve studiu zavládlo ticho a pak se ozval smích a šepot. Pro Francouze je klobása něco, co musí být velké, působivé a lákavé, ať už je to alsaský saucisson nebo vánoční klobása v briošce. Pro ně malý špekáček na klacku vypadal jen jako malá svačinka. K tomu všemu přilil olej do ohně Pierrův vtip. Ta česká uzenina vypadá nějak prostě. Jeho slova se rychle roznesla po studiu. Ani diváci v sále se neudrželi smíchy. Někteří hosté pokrčili rameny, jiní doširoka otevřeli oči a zírali na obrazovku. Všichni nechápali, proč zrovna špekáček, a dívali se na obrazovku s chladnou zvědavostí. Pierre, který cítil napětí ve studiu, se nuceně usmál a pokračoval v moderování programu. V tu chvíli byla atmosféra prosycena zklamáním, nechápavostí a pohrdáním. Slyšel jsem, že špekáček je srdeční záležitost, kterou Češi velmi milují. Pierrova slova přiměla účastníky show jen kroutit hlavami. Tehdy se Pierre rozhodl povyprávět o historii špekáčku. Špekáček je jídlo s dlouholetou historií, které vzniklo v srdci Čech a rozšířilo se po celé zemi. Zpočátku to bylo jídlo trampů a skautů, ale postupně se stalo populárním ve městech a proměnilo se v nedílnou součást pikniků a svátků, zejména poté, co se maso stalo dostupnějším. Pouliční ohniště se objevila na každém rohu a špekáček se stal pokrmem, který znal každý. Když Pierre dokončil svůj příběh, jeden z hostů se ozval: chápu, že je to jídlo s historií, ale jak mohou být tyhle malé klacíky srdeční záležitostí? To není moc působivé. Jeho slova vyvolala smích v jednom z rohů studia. Atmosféra pohrdání špekáčkem nemizela, ale v tu chvíli se na pódiu objevilo něco, co mělo vše změnit. Toto je skutečný táborákový stánek, dovezený přímo z České republiky, oznámil Pierre. Realistická atmosféra, jako by kousek pražského parku přenesli do studia, přitáhla všechny pohledy. U ohniště klidně stál muž. Byl to pan Josef Novák, velký mistr opékání špekáčků s více než 40letou praxí. K tomuto řemeslu se dostal ještě jako mladík a neustále zdokonaloval své umění.
Po práci ve známých restauracích si otevřel vlastní podnik, začal s malým ohništěm a proměnil ho v legendární místo, kam se táhly fronty. Pan Josef tiše rozkládal dříví, položil podpalovač a zvyklým pohybem rozdmychával oheň vějířem. Ozvalo se lehké praskání a plameny se rozhořely, zbarvily uhlíky do jasně červené barvy. Každý jeho krok, od skládání dříví po kontrolu teploty, byl přesný a bez zbytečného spěchu. Ačkoliv byl nemluvný, každá jeho akce byla elegantní jako umělecké dílo. V ten den pan Josef připravil 3 druhy špekáčků. Klasický špekáček na ohni, tradiční recept, kde je maso jemné a šťavnaté, s lehkou vůní koření. Špekáček naložený v pivu s cibulí, který dával svěží aroma a skvěle osvěžoval chuť. A nakonec špekáček plněný sýrem a obalený slaninou, který kombinoval chuť speciální omáčky s rozpuštěným sýrem, aby vyhověl chutím cizinců. To bylo jeho hlavní eso v rukávu. Ale kritika ve studiu neutichala. Vážně? Vypadá to jako stánek na pouti. Je to roztomilé, samozřejmě, ale ačkoliv to bylo řečeno v žertu, ve slovech bylo zjevně cítit pohrdání. Studio se ponořilo do přítmí a na velké obrazovce začalo promítání videoklipu o kultuře opékání špekáčků v Česku. Na obrazovce se objevila noční Praha, oblast náplavky. Mezi vysokými kancelářskými budovami svítila světla pouličních stánků. Úředníci v oblecích vycházeli z metra a spěchali domů. Vůně špekáčků a dalšího jídla se jim dostávala do nosu a lákala je, aby přišli blíž. Záběry, kde se scházejí ve skupinách a jedí špekáčky se studeným pivem, se mohly zdát všední, ale byl to okamžik odpočinku a součást městské kultury v Česku. Kamera se přiblížila k jednomu ze stánků a ukázala soustředěnou tvář mistra opékače. Jeho ruce obratně otáčely klacky nad ohněm, bylo slyšet syčení připravovaného masa, stoupal vonavý dým, vše se zdálo být vytrženo z proudu času. Ale pro lidi v zahraničním studiu se tento svět plný emocí zdál být vzdálený realitě. Když se záběr změnil a na obrazovce se objevil pan Josef s klackem v ruce, reakce diváků byla ještě zjevnější. Co to je? Vypadá to jako kuře pro panenky. Tato slova vyvolala hlasitý smích ve studiu. Hosté se přidali. Podívejte, je tam i zelenina. To je z lenosti? Někteří dokonce říkali. Kdyby mi tohle podali na prvním rande, rozplakala bych se. Pro masová jídla ve Francii je objem to hlavní. Pečená husa musí být celá. Grilovaná kuřecí stehna hromada na talíři, barbecue tlustý kus masa pod bohatou omáčkou. Sytá chuť, velký objem a atraktivní vzhled, to jsou standardy jejich kuchyně. Český špekáček je však umění jednoduchosti. Jak nejlépe odhalit chuť ingrediencí? Kdy bude maso nejšťavnatější? Jaké koření zvolit? To vše se rodí z jemné zkušenosti. Ale tato jemnost se zdála fádní a nudná v očích Francouzů, zvyklých na velkolepost a okázalost. V tom okamžiku se kamera znovu zaměřila na pana Josefa, člověka, který mlčky a soustředěně dělal svou práci. Jeho záda, skloněná nad klacky, vyjadřovala naprostou lhostejnost k smíchu a slovům kolem. V jeho postoji byla jakási přitažlivá síla. Je docela borec. Ačkoliv většina ve studiu se stále smála, ozval se tichý šepot. Po skončení videoklipu začala skutečná show. Přišla řada na pečenou husu, krále francouzské kuchyně. Obrovskou zlatavou husu pomalu vynesli doprostřed scény. Její kůžička, dokonale propečená, se leskla ve světle reflektorů. Když se jí nůž dotkl, z masa vytryskla šťáva a okamžitě přitáhla všechny pohledy. Ozval se potlesk a nadšené výkřiky. Jeden z hostů si vzal stehno, s chutí si kousl a spokojeně přikývl. Ostatní hosté následovali jeho příkladu. Vůně rozmarínu, česneku a koření naplnila studio. Pro Francouze nebyla pečená husa jen jídlem, ale vzpomínkou a hrdostí, předávanou z generace na generaci.
V této atmosféře jeden z hostů zažertoval: vůně těch 3 špekáčků se asi nevyrovná tomuhle jednomu kousku. Jeho slova vyvolala další výbuch smíchu. Studio bylo naplněno pocitem nadřazenosti. Špekáček byl degradován na roli rekvizity. Poté, co část s husou skončila, tým odhrnul závěs na boku scény. Odtud se linul lehký kouř a vůně, která přiměla diváky nahlédnout hlouběji. Tam stál pan Josef. Byl klidný a soustředěný na svou práci. Naložené špekáčky byly úhledně rozloženy, klasický, v pivu s cibulí a plněný sýrem. Vše bylo jednoduché, ale svědčilo o pozornosti k chuti ingrediencí, ale skepticismus stále visel ve vzduchu. On to vážně bude opékat tady? Celé oblečení nám načichne, ozvalo se reptání. Ale pan Josef si toho nevšímal. Opatrně položil první klacek nad oheň. Jakmile se ozvalo syčení masa nad uhlíky, studiem proběhlo lehké napětí. Zvedl se bílý kouř a vůně se začala pomalu šířit. Vůně tuku kapajícího na horké uhlíky, smíšená s vůní připalovaného koření, byla překvapivě sladká a probouzející vzpomínky. Tváře těch, kteří se smáli, se začaly měnit. To je hezká vůně, řekl Pierre s překvapeným výrazem. Host vedle něj nasál vzduch a odpověděl: není to špatné. Pan Josef pokračoval v obratném otáčení klacků. Rytmus, práce vějířem, potírání omáčkou, vše bylo dokonalé jako umění. Nepozorovaně se na něj upřely všechny pohledy. Ačkoliv ještě nezazněla žádná chvála, atmosféra ve studiu se postupně měnila. Vůně je dobrá, ale hlavní je chuť, zamumlal někdo, jako by to byla poslední obranná linie. Jako první byl připraven klasický špekáček. Byl podán každému z hostů. Horká pára stoupající z klacků mírně rozmazávala světlo reflektorů. Hosté si vzali klacky s výrazem nedůvěry ve tvářích. Ale jakmile jim první kousek vklouzl do úst, atmosféra ve studiu se radikálně změnila. První, co zmizelo, byl hluk. Ticho nahradilo šum hlasů. Tvář moderátora stuhla, ale nebylo to z nechápavosti, ale z šoku z chuti, která předčila všechna očekávání. Ticho se rozšířilo po studiu. Ostatní účastníci, kteří ochutnali špekáček, také stuhli, křupavá kůrčička zvenku a nejjemnější maso uvnitř. Sladkost masa se dokonale snoubila s chutí koření. Vůně dřevěného uhlí zůstávala v nose. Byla to jednoduchá, ale nezapomenutelná chuť. To, co dříve zesměšňovali pro malou velikost, se nyní zdálo jako ideální porce. Sytá chuť, vynikající technika opékání a pohodlnost, to vše okamžitě učinilo špekáček atraktivním. Na ohništi se už opékal špekáček v pivu s cibulí. Úplně jiná vůně jim udeřila do nosu. Když ho ochutnali, jemné maso a svěží aroma bylinek se dokonale spojily a zanechali v ústech komplexní a zajímavou chuť. Tento druhý klacek ještě více rozšířil jejich obzory. Všechny pohledy byly upřeny na ruce pana Josefa. Opékání, otáčení, potírání omáčkou, ovívání vějířem, každý krok nebyl jen přípravou jídla, ale uměním, a jeho tiché soustředění udělalo na diváky hluboký dojem. Špekáček, který dříve přehlíželi, byl nyní přijat s úctou. Nakonec se na ohniště dostal rozhodující pokrm špekáček plněný sýrem. Kousky masa, opečené do zlatova, zalité sýrem, který se tavil a bublal, vytvářejíc zvukový a vizuální efekt. Sladkoslaná vůně naplnila studio. Představa fádního špekáčku zcela zmizela. Když byl špekáček se sýrem podán, hosté si ho brali už s jiným pocitem. Nebyl slyšet smích, jen ticho a soustředěná degustace. Jakmile ho ochutnali, něčí obočí se bezděčně stáhlo. Sladkost omáčky, sytost sýra a jemná textura masa se dokonale rozpustily v ústech. Šťavnaté maso naplnilo ústa a přineslo nevídané potěšení. Tato lahodnost nepocházela z ostrosti, ale z hloubky chuti. Byla to filozofie,
která se radikálně lišila od americké kultury rychlého občerstvení. Byla to pečlivě vybudovaná cesta chutí. Klasický špekáček byl objevem, špekáček v pivu rozšířením obzorů a špekáček se sýrem působivým finále. Byl to dokonalý kompletní chod na klacku. Mohu si dát ještě? Vyhrklo z někoho a nikdo neprotestoval. Ozval se jednomyslný potlesk. Nebyla to jen chvála chuti, ale podsta ingrediencím, obdiv k mistrovství a dojem ze setkání se skutečným uměním. Malý špekáček byl konečně uznán jako kultura a duše kulinářství. Když se kouř rozplynul, pan Josef položil poslední klacek, vyšel zpoza ohniště, narovnal se a hluboce se uklonil. Potlesk, zpočátku tichý, postupně sílil a proměnil se v bouřlivou vlnu, která se přehnala studiem. Diváci začali vstávat ze svých míst a pokračovali v potlesku. Pierre s vážnou tváří vzal mikrofon. Pomalu pronesl. Na začátku jsem sám řekl, že špekáček vypadá prostě. Teď se za ta slova stydím. Znovu se ozval vřelý potlesk a v ten okamžik pan Josef poprvé promluvil. Jeho hlas byl nízký a klidný. Špekáček je možná malé jídlo, není luxusní ani okázalé, ale čas a duše, vložené do jednoho klacku, nejsou o nic menší než v jakémkoliv jiném jídle, dodal. Příští týden můj žák otevírá v Paříži food truck se špekáčky. Pokud budete mít příležitost, byl bych rád, kdybyste všichni ochutnali. Vzrušení se rozšířilo po studiu. Na obrazovce se objevily informace o food trucku. Myslel jsem si, že je to jen zábavná show, ale ne. Dnes změnila můj pohled na věc, řekl jeden z hostů. Pierre se podíval do kamery a oslovil diváky. Zpočátku jsem nic nečekal, ale setkání s jediným jídlem může změnit náš pohled na svět. Dnes jsem se o tom přesvědčil na vlastní kůži. Několik dní po odvysílání programu, v 7 hodin ráno v Paříži, se navzdory chladnému počasí u jednoho food trucku vytvořila dlouhá a tichá fronta. Na vývěsním štítu stálo latinkou špekáček a visela fotografie s přísnou tváří pana Josefa. Mladý muž u ohniště byl Pavel, žák pana Josefa. Ačkoliv vypadal trochu nervózně, jeho pohled byl plný odhodlání. Na sociálních sítích hashtagy revoluce špekáčků a český špekáček v Paříži nabírali obrovskou popularitu. Lidé, kteří viděli show, přicházeli, aby osobně ochutnali legendární chuť. Když se food truck oficiálně otevřel, Pavel začal mlčky, ale s plným nasazením opékat špekáčky. Ten den bylo v nabídce 3 druhy, jako ve show. Klasický, v pivu s cibulí a plněný sýrem. Vše se prodalo během okamžiku. Zároveň na internetu propukly spory mezi týmem hořčice a týmem kečupu. Pravý český špekáček se musí jíst s hořčicí. To je ta správná chuť. Nesmysl, musí se jíst bez ničeho, aby se cítila pravá chuť masa. Tyto spory lidi nerozdělovaly, ale naopak podněcovaly jejich zvědavost a přitahovaly k food trucku stále více návštěvníků. Vlna popularity špekáčků, která začala u jednoho food trucku, se přehnala celou Francií. Velké supermarkety začaly vyčleňovat speciální oddělení pro české špekáčky, prodávali marinované maso a sady omáček. Sociální sítě byly plné fotografií lidí, kteří si doma opékají špekáčky. V Paříži se začaly otevírat elitní restaurace specializující se na špekáčky, některé z nich dokonce získaly michelinské hvězdy. Malý špekáček, kterému se kdysi smáli, pronikl do domovů a gastronomické kultury Francie. Dokázal, že jednoduché jídlo může udělat obrovský dojem a změnit svět. Příběh úspěchu špekáčku se neomezil na Francii. Zprávy o Pavlově úspěchu se dostaly i do České republiky. V malém stánku v jednom koutě Prahy stál pan Josef stále u horkého ohniště a klidně otáčel klacky jako každý den. Fronta u jeho stánku se prodloužila. Mnozí přicházeli nejen pro špekáčky, ale i proto, aby naživo viděli mistra, který stál za špekáčkovou revolucí ve Francii.
Někteří ukazovali panu Josefovi na smartfonech zprávy o Pavlově restauraci v Paříži, která byla uznána jako jeden z nejlepších street foodů, které je nutné navštívit. Pan Josef se na tyto fotografie díval s lehkým úsměvem v koutcích rtů. Neřekl nic, jen tiché děkuji a znovu se otočil ke špekáčku na ohni. Pro něj chvála nebo sláva v zahraničí nebyly tak důležité jako špekáček, který bude za chvíli hotový, aby ho podal zákazníkovi trpělivě čekajícímu ve frontě. Filozofie pana Josefa byla vždy jednoduchá a jasná. Srdce jídla není ve velkoleposti a okázalosti, ale v pozornosti ke každému detailu, tak učil Pavla. Uhlíky musí být dostatečně horké, maso kvalitní, koření s mírou a co je nejdůležitější, duše kuchaře. Zároveň se ve Francii kultura špekáčků hluboce zakořenila v každodenním životě. Pierre, moderátor slavné show, přijel k Pavlovu food trucku v Paříži. Postavil se do fronty jako obyčejný návštěvník a když na něj přišla řada, objednal si 3 špekáčky, jako ten den ve studiu. Pavel ho poznal, ale jen zdvořile přikývl na pozdrav a dál se soustředěně věnoval opékání, věnoval pozornost každému detailu. Pierre mlčky jedl špekáček uprostřed hluku velkoměsta. Známá chuť probudila vzpomínky na ten den. Vzpomněl si na odhodlaný pohled pana Josefa a plně pochopil, že to, co ochutnal, nebyl jen obyčejný špekáček, ale duše mistra, nashromážděná za celý život. Příběh malého špekáčku dal mnoha lidem důležitou lekci. Nebyla to bitva mezi českým špekáčkem a francouzskou husou ani soutěž, čí kulinářská kultura je lepší. Bylo to důkazem toho, že skutečná hodnota je skryta v jednoduchosti a že porozumění jiné kultuře může začít jediným kouskem jídla. Dnes není vonavý dým z ohniště jen znakem chutného jídla. Stal se symbolem kulturní výměny a připomínkou toho, že někdy to nejobyčejnější v našich očích může být pro ostatní to nejzvláštnější. Malý špekáček, který kdysi ignorovali, nyní plně splnil svou misi. Ne jako vítěz, ale jako most, který spojil srdce lidí ze 2 různých konců světa.